dobrý den, já vás tentokrát jenom představím pár produktů od Gion. Protože Gion v Brně zastupujeme, máme tady jeho kompletní sortiment. Mezi sortiment Gionu patří produkty na mytí vozu, dekontaminaci vozu, ošetření vozu a případně různé podpůrné produkty. Mezi podpůrné produkty patří třeba čistič na prací prášek, jednoduše. A dneska vám ukážu třeba produkt Polishvalk. Je to utěrka, kterou osobně mám velmi rád. Proč? Protože je malá, 40x40, má hustý vlákno, je příjemná a hlavně, když se podíváte z detailu, ona je z každé strany jiná. To pomáhá v rámci dočišťování, dolešťování. Někde nepatrně může pustit vlákno, ale je větší, někde zase finálně leší. Na co to používáme? Tato utěrka se používá na sundávání poliše, to znamená sundávání jakékoliv leštění, sundávání past při leštění, sundávání vosku. Malé doporučení, pokud s tím sundáváte vosky, a může to být mastný, nedávat do pračky se stejnýma nebo s jinýma produktama, protože se ten vosk může uvolnit a nemusí se dokonale vyprat a může se usadit v jiných utěrkách. Takže si ji nějak označkovat a prat ji zvlášť, anebo v rukách. Když v pračce, tak bez aviváže a na 30 stupňů. A ideálně nesušit sušičce, to jsme dělali a byla to chyba. Takže to je představení produktu Polishvalk. Příště vám představím zase něco jiného. Mějte se krásně, mějte se rádi. Ahoj.